Praha stále roste a stejně tak i pražské metro přidává další stanice, které propojují celé město. Na jaké nové stanice se můžeme těšit? A ty vám dnes ukážeme. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Linky pražského metra se neustále prodlužují. Céčko mělo na začátku jen 9 stanic, ale dnes je to už 20. A tak je na snadě otázka, která z linek se v budoucnu prodlouží a kam bude vést. Ale než se ještě podíváme na konkrétní nové stanice, je třeba zdůraznit, že výstavba metra je dost finančně náročná. Aktuálně se buduje Dčko za 100 miliard, takže nějaké další velké investice do prodlužování metra nelze v blízké době očekávat. I tak se ale plány na nové zastávky řeší a po Dčku přijdou na řadu. Podívejme se nejprve na Bčko, protože tady se dočkáme nové stanice jako první. V roce 2026 se začne stavět stanice metra Depozličín, která se tak stane už 62. stanicí pražského metra. Střecha bude sloužit jako veřejný prostor a místo pro pořádání různých akcí. Stanici nejvíce ocení obyvatelé nové vedlejší zástavby, kteří to tak na metro budou mít výrazně blíže. Ke stanici přibude také parkoviště P+R až pro 600 aut. Na druhém konci Bčka to ale zatím tak dobře nevypadá. Prodloužení z Černého mostu do Horních Počernic by mohlo připadat v úvahu. Bohužel však nic nenasvědčuje tomu, že by se tato výstavba začala nějak plánovat. Horní Počernice přitom mají k dispozici vhodné pozemky pro 2 nové stanice. Ta první by mohla být v docházkové vzdálenosti od vlakového nádraží mezi ulicemi Ratibořická a Ivanská. Nová konečná stanice s přilehlým P+R parkovištěm by pak mohla být poblíž Náchodské ulice. Stanice by pomohly jak místním, tak lidem ze Středočeského kraje, kteří do Prahy přijíždějí za prací. O něco živěji je teď na Céčku. Postaral se o to bývalý primátor Zdeněk Hřib, současný náměstek pro dopravu. Ten rozvířil diskuzi o prodloužení trasy ze stanice Háje do Uhříně Vsi přes Petrovice. Tento směr by si bez debat prodloužení skutečně zasloužil. Místní by ocenili, že už by se nemuseli kodrcat dál autobusem. Podle všeho se však jednalo jen o teoretickou úvahu, kterou bude nyní prověřovat. Kdy a jestli vůbec se do Petrovic vezeme někdy metrem, není vůbec jisté. Na druhém konci Cčka se už delší dobu řeší prodloužení do Čakovic, ale hlavně do Letňan. Přestože současná konečná stanice nese název Letňany, končí ve skutečnosti na poli a daleko od zástavby. Už nyní tíží Čakovice každodenní kolony a do budoucna bude hůř. Na místě bývalé Avie má vzniknout nové obří sídliště a počet obyvatel této části se tak zdvojnásobí. Dopravní podnik si už zadal u společnosti Metroprojekt vyhledání té nejlepší trasy a z této analýzy vzešly tyto 3 zastávky. První u obchodního centra Letňany, druhá právě u bývalé Avie a třetí v Čakovicích. Nejmenší plány pak probíhají na Ačku, kde zároveň máme i několik nejnovějších stanic. Na letiště se bohužel neprodlužovalo. Místo toho jde Praha ambiciózní cestou rychlodráhy z centra. O tomto projektu máme natočené celé samostatné video, takže pokud vás zajímá, kdy se s ní svezete, mrkněte se, odkaz na něj najdete dole v popisku. Na druhé straně Ačka se diskutuje o prodloužení linky na Zahradní město. Nic konkrétního se ale v tomto směru nestalo. A tady my to dnes ukončíme. Tak co na tyhle změny v pražském metru říkáte? A znáte nějaké detaily, které byste rádi doplnili? Napište mi to pod video. Já teda rozhodně fandím dalším snahám o prodloužení metra. Fakticky se jedná o nejlepší způsob dopravy v Praze. A bylo by super, kdyby se takhle propojily další lokality. Věděli jste, že během první jízdy metra se rozdávaly dezerty, které si můžete koupit i dnes? Nebo že trasa metra A nebyla vůbec první? Pokud vás metro skutečně zajímá, podívejte se i na našich 7 perliček, kterými ohromíte kamarády u piva. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.